Přihlásila jsem se, protože jsme předtím spolu prodělali ten 7denní půst. A to bylo pro mě tak zásadní, že to bylo jako samozřejmost jako pokračovat, když se tahle cesta ukázala. Jak fakt to jídlo je zásadní, jakože já jsem vášnivá kuchařka a jak Eva hodně jede toro, tak mi to přišlo jako extrém, ale po půstu a během restartu 21 jsem fakt jako zjistila, že to je úplně nejvíc, protože já třeba teď třeba na dnešek jsem spala jenom 3 hodinky a protože fakt jim ani ne polovinu, co jsem jedla předtím. Takže jídlo. Tak ono těch věcí je víc, že jo? Ono jako samozřejmě to jídlo, ale tam pak souvisí ty další věci, jakože třeba příčina je ve mně, byla hodně jako velký, silný téma, protože jsem si uvědomila, že když já jsem v nepohodě, tak to hned jde cítit v tom okolí, takže když se jako vyladím, tak všechno pak běží tak, jak má, no. Jasně, že to stálo za to, protože to otevření vlastně nových jako možností, že člověk na sobě víc jako pracuje, začne vnímat opravdu to tělo. A to já už říkám několik let, že jsem začala, nebo poslední rok hodně, že vnímám tělo, ale tohle bylo úplně wow, jako má to ještě něco vejš, víc, dál. No, mně se totálně změnil život, takže... Takže rozhodně jakože, jak jsem čistila ty vztahy, tak se objevily nějaké věci, plus jako se cítím fantasticky, jo, a úplně mě fakt jako nadchlo i to jídlo, že i s tou stravou si dokážu vyhrát, jako bych jako vařila, jo, takže pro mě je asi důležité to tvoření a vždycky tvoření v té radosti. Otvírejme se dál, protože myslím si, že to jenom pootevřelo nějakou bránu v tom žít nebe na zemi. Já myslím, že se nastalo takový nějaký jako ranní rituál a takový jakože denní rituály, takže budu vlastně pokračovat, co jsem jako začala, že brzké stávání, cvičení, jo, ladění se a komunikace s duchem a dělat všechno v té radosti, protože když to děláš v radosti, tak jsi v energii a nevyčerpává tě. Já bych to doporučila každému, kdo je otevřený na sobě jako zapracovat a zjistit, jaký v tom životě jsou možnosti. Evičko, moc děkuju za to, že děláš tu ohromnou práci a že se s náma dělíš o ty informace. Jsi skvělá, úžasná bytost a děkuju. Děkuju moc.